Co to je za odolnou potvoru? Nepotřebujem. Finish today, ale ono mi to říká, přestanu. Takže, ještě než začne videjko, koukni dolů, jestli máš odběr. YouTube zlobí a odloží odběry a tohle videjko teď sleduje přes 45% lidí bez odběru. Tak na to koukni, když tak klikni na to červené tlačítko odebírat a my jdeme na videjko. Užívej. Takže, čete, co se dneska bude dít, je úplně jednoduchá věc. Budeme hrát opět tuhle hru jako vždycky. Je to hra od Nintendo Switch, takže jestli vás to zaujme, tak 100% doporučuji, protože je to jedna z nejlepších fitness her vůbec, nejlíp jako hodnocená. A je tam aspoň nějaký příběh, takže to není tak jako, že jenom cvičíte a nic neděláte, něco se tam dozvíte. A je potřeba k tomu tenhle úžasný kruh. Ale fakt my tady budeme cvičit, já nelžu. OK, funguje, parádní. Tak, jdem na to. Takže nás čekají dneska tyhle dva světy a tady to velký si necháme, to co je v rohu nahoře, si necháme na příště. What? To jsme ještě neměli, čete. Počkej, aha. Co to je? Jo, ha. What the fuck? Co to je? OK, mám trefovat roboty. OK, teď to jsme ještě neměli. Wow. Tak to jsem nečekala, že tady to bude tolik. Co to je? Halušky! Já jsem z toho zmatená, to není jak v autě s volantem. Stopa za peněz, come on! Jdem cvičit, tam to byla jenom rozehra. Zachraň vesničana, tak pojď na to, baby. Ne, mě utekly peníze! Mě utekly peníze! Někdo mi psal, že si za ty peníze něco můžu kupovat, ale nevím co. Pěkně. Tohle působí na všechny tři. Musíte si koukat, na co všechno to jako funguje. Tady mám všechny tři, takže jim na to. 37, pojďme, to dáme. Dneska se cítím, že to bude lepší než při minule. Puf, ano, ano, puf. Jenom 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A teď jdem na rychlý, pojďme. Puf. Puf. Teď se musíme dávat pozor. Jenom jeden, OK. Koho zabijem? To všechno ukazuje jenom na toho jednoho. OK, tak si dáme na toho jednoho parchanta dřepy. Tyhle ti dostali? Přesně tak. Platon ho. Přesně. Good. Kolik ještě snese? To zvládnu, ještě dva. Vidím to na dva. Yes. Fajn. Na věci čerpos. Jenom se napiju. Dřepit ještě bude muset zvládnout. To byla rána. Tohle je těžký, ale tady na to lavo to moc nejde. Jako na Nintendo Switch je tolik her, že se podle mě fakt vyplatí si ho koupit. Tam je milion her, co si můžeš hrát. Nemusíš hrát třeba jenom to, co já na streamu, nebo co kluci. Tam je tolik her, že si vybereš to, co tebe baví. Puh, tyve, kolik vydrží. Musím chvilku podvádět. Pane, ještě jednu. Eto. Win. 15 peněz. Mně nejde prostě skákat. Už. Už jsem skoro svém. Co to je? Jože, co to je? Čete, pitnej režim je velice důležitý u téhle hry. Protože se zapotíte jako prasata. Jsem začne dřepama a děláme za sebou. 37 dřebů. Pora. Pita, teď dostal.
To mě pálí přesně tak, jak jí hoří ten zadek, tak mě hoří stehna, ty vole. Jak chcete rychlý dřepy, prosím. Co to je za odolnou potvoru? Ho nemůžu nikdy zabít. Chvilku, dýchej, klidu, přesně, jenom tři. Já nebudu. Jak ti to jde? Jak ti to jde? Pokud co tam mám, to je ničí na máma už. Cože? Tady mámu už jsme měli. Dokonce třikrát. Tohle nevím, či je máma. Zvládneš toho, bojuj. Bylo by zajímavé, kdyby tuhle mechaniku viděli třeba v Dark Souls nebo Zaklínači. To asi jo. To je něco na uklidnění. Ano, či nečítuju. Čítuju, protože je tohle na zabití. Oh, srdíčko a půl! Já chci, aby už tady ta potvara umřela! Nebo umřuje! Teď mu dám tebe! Teď mu dám! Jsem Hulk! Ty dostal tebe, ty dostal na prdel, jak se říká. Potřebuji větší bicáky. Že to normálně mě fakt vyrostly bicáky od té doby, co tady hraju. Fakt, jakože 500% plus. Tohle je zabijácká hra. A už se mě bojí, koukně tak se třepe. A teď ty rychlí čete. To nám jde. Jo! Je po něm. Co modr? Jasně. Čete, nakázalo nám to dát nějakou vodu. Takže si dáme vodu. Máme tu potvoru hotovou. Už mám aspoň 8. level. Yes! O, máme novou hru, teda novou cvik, nice! Nepotřebujeme. Takže jsme udělali 37 dřepů, 37, 16, 32, 1, nice. Jak se mám? Pěkně. Dobré pocit, že se sebou něco dělám, normálně zhudla jsem 40 kilokalorii. Nám už chybí jenom tady na příšera, to jsme mohli dneska dělat, čete. Pěkně. Why not take a break soon? Finish today? Ale ono mi to říká, přestanu. Já nevím, jestli to zvládnu dneska teda. Co se myslíte, čete? Dnes nebo příště? Večer ne? Ne, večer určitě ne. Dneska? Hele, ono mi to normálně říká, ať to dneska už nedělám. Dnes, jo. A jdem na to. To bude něco. Tak tohle je matec. Už to tam nebudu muset dělat tohle. Ne. Tak tohle je zabijárna. A jsme tady. Jdeme na to. Ne! To bude mazec. Tohle bude nadlouho. Já vím, že podvádím, já to vím, ale já jsem už vyřízená. Tohle bude nadlouho. Kolik výhře vše? Jako nechtěla bych to dělat po druhý. To první bose jsme dělali dvakrát. Ahoj, zdravím všechny. Promiňte, já jsem strašně zabrán do toho cvičení, takže se omlouvám, že s tím chatem moc nekomunikuju, ale zdravím vás všechny. Musíme zabít tady tu příšeru. Já vím, že to mám rád dělat nad hlavou, ale já už jsem tak unavená, ty vole, že to nejde už nad hlavou. Ty rychlí dále nad hlavou, vládnem. Já mám pocit, že ta činka vydrží mnohem víc než ty vole von. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět,
10, 11, 12, 13, 14, 15. Překvapení kamera, OK, napravím, hned to bude. A to va. Už si to pamatuju. Takže napiju se. A jdem na to. No já musím mu dávat pořádný rány. A třepy dneska už ne. Třepy dneska už ne. Třetí svět, čo je to? OK, tak to se necháme na konec.